Květiny pro úspěšné reprezentantky Rudé hvězdy Univerzity Komenského před jejich zájemným ligovým duelem inspirovaly i naši otázku. S jakými předsevzetími jdete do nastávající ligové soutěže vy? Úspěch, který dosáhlo naše reprezentační družstvo na mistrovství Evropy, je každopádně příslibem i pro domácí ligovou soutěž. Domnívám se, že obě dvě přední naše družstva, jak naše družstva, tak družstva UK Bratislava, které v současné době disponují velice dobrými kádry, by mohly povznést celkovou úroveň československé odbojené i v letošní domácí soutěži na vyšší úroveň. Svěřenkyně trenéra Kopa blíže ke kameře však nenašli v Bratislavankách vážnějšího soupeře. Souboj nejlepších ligových celků zůstal za očekáváním. Za 50 minut Rudá hvězda vyhrála hladce 3-0.